tuhle chvíli se nacházíme na archeologickém výzkumu Archeologického ústavu Akademie věd České republiky v Brně. Jsme na lokalitě Mušov roviny. Nejstarší osídlení zde pochází už ze starší doby bronzové, z takzvané únětické kultury. Poté je zde doloženo také rituální pohřebiště ze starší doby římské a nejvýrazněji zastoupena takzvaná doba stěhování národů. To znamená, pohybujeme se v období asi první poloviny 6. století našeho letopočtu. To období je příznačné takovými stíženými klimatickými podmínkami. V roce 536 došlo k výbuchu sopky na Islandu, která měla takové významné nebo negativní důsledky na klima. Vedlo to k neúrodě, k chudobě, k šíření různých nemocí, epidemií a také vlastně v konečném důsledku k masivní migraci obyvatelstva. To je doloženo i zde na našem území, takže Moravou procházely kmeny, germánské kmeny, které se posouvaly z prostoru dnešního severního, středního Německa, prošly přes naše území, Rakousko a dostali se do území tehdejší Panonie, to znamená dnešního Maďarska a následně až do severní Itálie, kde založili mocné království, které dodnes vlastně symbolizuje název území Lombardie. Že se nejedná o záchranný výzkum, ale spíše o výzkum zaměřený badatelsky, přičemž je ovšem podporován i soukromým subjektem, konkrétně společností Moravské naftové doly, která zde staví solární elektrárnu. A i když jakoby není nucená stran legislativy, tak je ochotná se podílet na archeologickém výzkumu a dokonce ho finančně i podpořit, což je výjimečná záležitost na našem území. A my jsme za to samozřejmě velmi rádi, protože ta lokalita je významná i vzhledem k množství archeologických objektů, které se zde nacházejí. To pohřebiště je jedno z nejrozsáhlejších vůbec ve střední Evropě. Na tomto poli se nachází až 300 hrobových jam z jednoho období, což je jako výjimečná situace. Jedná se o hroby kostrové a jsou zde zastoupeny hroby mužů, žen i dětí, takže široké spektrum tehdejší společnosti. Čím je tato lokalita také specifická, jsou početné hroby zvířat, a to i samostatně, a i zvířata vložená do lidských hrobů. Bylo zde objeveno několik bohatých ženských hrobů, byly uloženy v natažené poloze na zádech, jak bylo tehdy typické. V hrobech se objevily součástí jejich oděvu, drahocenné šperky z drahých kovů, ze stříbra pozlacené a vykládané často i almandiny, což jsou polodrahokamy, které se k nám v surovém stavu dovážely až území dnešní Indie. Časté jsou také korálky ze skalné pasty či z minerálů, které zdobily krky žen, různé předměty každodenní potřeby, jako jsou třeba přesleny, které sloužily na tkaní látek, nebo keramické nádoby, do nichž bývaly uloženy i nějaké milodary ve formě potravin. Metodika výzkumu se vyvíjela v průběhu let. Tato lokalita je specifická nepříliš archeologicky výhodným podložím, to znamená, jsou zde písky a štěrky, které způsobují to, že není snadné zde kopat a dokumentovat, protože stěny hrobu se často sesouvají, padají, a z toho důvodu jsme nakonec zvolili metodiku postupného odkrývání jednotlivých úrovní v hrobu, to znamená, každý hrob se kope na několik dokumentačních úrovní, řekněme po 20-30 cm, až se dostáváme na dno hrobu, kterému je samozřejmě věnována největší pozornost. Nicméně každá tato vrstva je dokumentována jednak fotograficky, kresebně a samozřejmě se zaměřuje s pomocí totální stanice, abychom znali polohu každého nálezu, každé úrovně, každé uloženiny v té obsahu hrobové jámy. Nebývá úplně jako standardní, že byste z hrobů vyzvedávali spony z drahých kovů, zdobené polodrahokamy, zlaté závěsky náhrdelníků a podobně, takže nejenom samozřejmě těmi informacemi, které pro mě osobně jako archeologa jsou jako cennější, ale pro širokou veřejnost se domnívám, že i ta samotná hodnota těch nálezů je opravdu vysoká. Poslední dobou lidské kosterní pozůstatky mají větší význam než archeologické nálezy jako takové samotné, protože už dokážeme ty kostry zkoumat nebývalé detailním způsobem. Dělají se rozbory antropologické, paleopatologické, izotopové analýzy a v poslední době samozřejmě také výzkumy starobylé DNA, která nám je schopna vypovědět spoustu nových informací o tehdejších lidech, o jejich zdraví, o třeba příbuznosti osob, které jsou na tom pohřebišti vlastně uloženy, pohřbeny, takže jsme schopni rekonstruovat celé rodiny a rodokmeny, které tehdy žili. Takže to je jakoby možná zajímavější i než samotné jako drahé kovy nebo krásné nálezy, které samozřejmě mají velkou hodnotu, ale tady tyto informace, které nám vypovídají něco o tehdejší společnosti, mohou mít ten význam ještě větší.